Karolína Průšáková zvítězila v kategorii Pony A. Jak moc těžké to dneska bylo? No, trošku jsem se předtím bála, ale potom, když jsme jeli to první kolo čistě, tak jsem si řekla, že to bude dobrý a hlavně jsem věřila tady Fíčkovi. Byly to hodně velké nervy před závěrečným rozeskakováním? No, podle toho, jak jela Sára, tak jsem si říkala, no buď pojedu čistě, nebo pojedu za chybku. Na té sedmičce, jak jsem jakoby ťukla, tak jsem se musela podívat, protože jsem byla fakt hodně zvědavá, ale Fíček to dal, takže bylo hodně super. Kdy už si věřila tomu, že to vyjde na zlato? Asi až potom, když jsem se koukla na ten čas. Jak bys zhodnotila průběh celého mistrovství České republiky? No, bylo to hodně super, byla jsem ráda, že oba poníci šli čistě ve všech soutěžích, takže to bylo super. A jaké máš plány na zbytek sezony? No, teď konce sem ještě zajedeme podívat na Channel Star a potom už budou mít volno poníci. Tak ještě jednou gratuluju. Děkuju.